No, on je pravidelně. Fitko, pořádně, šlapej. To je žrátný šišlej, pojď. Super, výborně, pojď. Výborně, super, teď mi to líbí, veď, šlapej. Vrtí, otázkem, vrtí. Že a šlapej, tak, výborně, super. Hezky, ještě si přidáme, no. Do kopečka, no, to je makačka, pořádně, pojď, výborně, Celda, výborně, ano, to je ono, šlap, ano, se to teď vzpomíná, výborně, ano, to je holka, ta běhá ta holka, to je ono, super, výborně, pojď, můžeš se zamyslet, víš, ani na to. Jenom na to, že běháš. No, že se dáš to svůj kondici. Pojď. No, že bych prdele kolovat. Pojď. No, konec, šlapej. Ale boxový, metru boxový granul. No, pojď, 110 metrů do 1 granula, pojď. Super. Výborně, super. Paráda, pojď. No super, výborně, výkonná holka, pojď. Hezky šlapej, výborně, ano, super. To je ono, výborně, no, teď je přidáme, pojď. Ano, super. Výborně, paráda. Hezky. To je výborně, ano. To je ono, ano. Super. Paráda. No, paráda. Tak to umí ta holka, super. Jo, ano. Výborně. Jdeme. Výborně. Parádička. Pašlo. Pojď. Výborně. Šlap. Jenom tomu to šlape. Drobeček a šlapej. Pořád šlapej. Tak. Výborně. To je ono, to je ono, ano. Výborně. No, super, ano. Výborně, to je na to. To trošku potkala, to tak trošku. Tečně, super. Dobře. Ano, výborně. Super, pojď. No, co ty špeky přelejdají, viď? No, ty špeky cestujou. Špekounku. No jo. Špekounkova. No, z tebe bude si vědět, z tebe bude princezna, ano, krásná princezna, sněhurka první, šílá sněhurka, nebudeš už Markuša, no, jasně. Teď jsi ještě Markuša, šop. Budeš na stěnka. Ne, na stěnka, ne. Počíš jí? Na stěnku? Ještě není na stěnka, ještě je to Markuša. No, Markuša. Tak, Markuša, pojďme na rovinku. To je paráda. To je potřebu to tomu částať po tou kobylu. No. To je pořádné kousek. Tak, snížíme. No, ještě šlapej. Hezky, krví. Paráda. Ano. Vyběháš tou Markuši do noci. Ano. Výborně. Tak, posloužíme. Tak, to vidět. Super.
Výborně. Tak, ještě, pojď. To je pohodička, viď? No, to máš poloviční rychlost. Jenom chodí. Teď nevíš, co s tím. Jenom vykousáváš. Tak, super. Ty bláho, se to dalo obě ty dno. No. To je super. Výborně, Stelinka. Super. Paráda. Výborně, Lení. Výborně. Sedni. No, musíš se zepřít. Tak, super. To je to, no, musíš to udržet. Super. No, zase musí zapojit jiný svaly, víš? Lení. Dobře. Výborně. Super. Ano, výborně. Jo, houpy, jo. Ty děláš houpy, výborně. No, tak, nahoru. Tak, super. Dobře, ano. Výborně. Výborně. Sedni. Tak, super. Dobře, pašou. Super. Lehni. Dobře. Ty se houpaš, viď? Jasně. Sedni. Tak. To je ono. Výborně. No super. Hop. Dobře. Sedni. Dobře, ano. Hop. Dobře. Sedni. Dobře. To je ono. Hop. Nahoru. Dobře. Ano. Sedni.